Tady, malířský stůl. Že jo, Sobčo. Jasné. Tak jsi tady hlavní kritik a kecáli. Se máte na co těšit. To budeme matlat, to bude matlat. Teď teprve zmatlá. To teď teprve zmatlá. Ale doufám, že to spíš matlat, co nebude. Ne, jako to bude, jako to bude. Artová, artová. Přírodní fenomén, stejná jako ty se. Kdo jsem já a kdo si ty?